Tak, zdravíme vás z našeho skromného Pokéhol studia. Čau. Pokéhol to je vlastně tržiště pro hráče a sběratele Pokémon karet, kde si můžete nakupovat, vyměňovat, prodávat, aukce, poptávat, dělat sbírky, soutěže jsou tam, novinky a tak dále. V dnešním videu se nám podařilo sehnat tyto dva Battle Kitty Brilliant Star, které dneska otevřeme. A vlastně všechno, co otevřeme, tak půjde na tržiště, kdy to tam dáme. Nejspíš to tam dáme až 25.2., kdy vlastně set vychází oficiálně. A tak, ještě tady máme soutěž, jo, kterou jsem minule prohrál teda. Jo, to jsme slíbili. A ta bude vlastně na Instagramu. A odkaz bude v popisku a můžete se tam podívat a zúčastnit se. Budou tam jednoduchý pravidla, jak se zúčastnit. Dobře. Všecko? Jo. Dobře. Tak já myslím, že můžeme jít na to. Tak si začneš, jo? Jo. Začne. Ok. Let's go. Všecko? Jakou chceš promo kartu? Já chci toho Lucaria. No, ty budeš, jak se to poleze, ale je takhle. Je tam takový... Jo, tam je guide, jak správně hrát. A ještě řekne, co je tam. Seznam. Jakoby checklist nějaký. A máme... Leoparda. Nice. Budeš otvírat, abys viděl na naši karty, nebo to? Asi ani ne. OK. Hlavně do balíčky. Šel bych na ty balíčky. Tak, jsou tam teda 4 balíčky. To je fajn, že jsou tam všechny 4 arty, to se mi líbí. To je moc pěkný, no. A ten Zard je luxusní. Tak toho si necháme nakonec, nebo ne, dáme jako prvního. Tak jo, jdeme na to. Hlavně je super, že tady v tomto setě můžu vlastně jako druhá karta padnout i full art trenér s nějakým Pokémonem. A stejně tak vlastně i full art může padnout Vmaxový s tím trenérem. Počkej. Já si myslím, že tam bude kartrik normálně 4. Jo, to můžu ukázat, že jo? Máš naopak. Tak. Co to je? Co to je? Nevím. To znamená to, že něco dobrýho. A jo, to je jakože takový... Já vůbec nevím. A jo, jakože uvítávání asi jakože výstárek, jakože jsou tam nový. Asi jo. Já žiju, že to nějaká úplně brutální karta. Ty doufám, že to... Tady už mohl být hit. Mohl jo. Večka. Nice. Semisír, let's go. Let's go, ale... To je zvláštní, že? Asi prostě fakt jako uvítání, že jsou výstarky. Asi jo. Tak jo, dáme to na vlaga. Já doufám, že budu mít aspoň také jeden hit. Jeden. Aspoň jeden. To mě bude stačit. Jako jeden, ale pořádný. Já doufám, že bude stačit. Tak. Kod. Počkej, tam nebyla energie, ne? V tom první. No, možná místo toho bylo. Nejsi. A ta energie má taky nový art. Takhle nevypadá. No. Oh, tak to nehrubý. Aha. Klik. Aha. Oh, tres. Rozhlo. Cool, takže už dva hity ze dvou zatím. Ale já chtělo by to nějakou petardu. Já chci toho, pořád. Já chci ty druhý hity, jak tam padají, doufám, že mě padne aspoň jeden. Arceus nakonec. Ježíš, Arceus jsem vybral to, co bylo v ten Game Boy. Viděl jsi to? Jo. Karta mega hruba, nebo v ten Game Boy. Na ty předobědnávky pro ty
z Japonska na ty Game Boye. Ten zlatý, jo, tohle ten myslíš, jo, k tomu, k té hře, ta Arceus hra, jo, to je hrozně pěkná karta. A ta se dá celkem jako dobře sehnat na netě. Si myslím, že tak za 800 seženeš. A což je jako dobrá cena, na to, že to je jenom karta ke hře. No. Nevadí. No. A jinak na konci měsíce budeme mít otvírání Grubreak, hlavní cena je Hidden Fates ETBčko, takže kdo ještě není zapojený, tak se zkuste zapojit. To je teda prázdný. Takže už poslední balíček vlastně. Ano. To je rychlovka. To není jak booster mohl zatvírat. Fakt jsou nový arty tyhle, ty chytné energie. Jo. Taky jsou. No. A? Luxray. Dva hity, no. Tak snad budu mít taky dva hity. No jo. Tak jo, takže teď jsem na řadě já, tak snad padnou ještě lepší bomby. Tak. Doufám, no. Let's go. Tak si to otvíral na tohle do boku. Boku. Dám bokem. Počkej, balíčky hodím na bok a zajímá mě hlavně, co mám za promo, já to možná uvidím. Taky? Dobře no, tak dva stejní. Nevadí. A já teda ale rozhodně Charizardem nezačnu, to je jako ne. To je tak poskládaný, aby nejlepší hit byl na konci. Teď si otevřeš. Tak jo. Tyjo, na to jsem se těšil, ale hrozně moc. Já si myslím, že toto jako fakt bude... Kodukáš? Jo, kodukážu. Si myslím, že tohle bude fakt jako nejlepší set ze Sword and Shieldu. Já tomu nejsem moc zkušený, tak... Snad to pěkně vidět. Jo. Ty jsi to měl v tom Charizardovi, že? Byla to Věčko, ano. Ano. Vlastně jsme neměli ještě ani to? V-Star, tak snad padne aspoň jedno. Tak jo, doufám, že to jde pěkně. Tak. Absolutně přes tu kameru teda napřečtu. Grimmer. Sneasel. Bidoof. Electabuzz. A... Ty jo, já ani nevěděl, jo, že to má to. Tak to je moc pěkný. To není hit, ale to je teda lux. To je mega hrubý art. Tak to je hrubý. To je moc pěkný. Ty jo. To se hodně líbí. No v ten tak. Holu, no chytnout ještě. Myslíš, že tam je? Holu? To je každá hra jako by měla být holu. Tak jo, koho teď? Pojďme tady. Arceus je nejvíc. Ten zlatý, ten je tam snad jediná, jakože zlatý Pokémon tady. Já jsem tam něco viděl. Kód? To je kód. Počkej, bílý kód je hit, že? Já už nevím, ale... ne, myslím se zdá, že ne. Takže černý je teď hit. Jo? Ale já tam něco viděl, takže... Byl černý, teda zelený a bílý, ne? Mm-hmm. Byl hit a teď je to... A ono jde o to, ono hledo, to byl je bílý hit, no. Ale jde ale o to, ten... že může být second. No. Tak tam třeba něco bude. Tak. No něco jsem tam viděl, takže snad... To byl kód. Nebyl. Jak to z toho čteš, to tě cením teda. Sok. Na blízko vidím dobře. Golet. Možná ne, ale... Farfetch. Oh. Ty vole. Co to je? Nevím. To si děláš prdel. Oh.
Já se pak jako přiznávám, že jsem se jako nedíval pořádně na ty sety. Wow. Ty vole. Luxus. A to je prostě jako second hit, to je prostě jak shiny fits, takovýhle sety mě baví nejvíc. Wow. Tak to je luxusní, super. Já doufám, že se to aspoň trošku... A teď se to chytlo. Wow, to je fakt hrubá karta. No, mě se zase tady tomu mě se právě, nelíbí. No mě se taky tak jako nelíbí, ale jak, super, je tam, ale jak je tam ten červený outline, tak to jako háže takovou úplně pěknou barvu. A počkej, a poslední ještě? Nic. Ty brďo, nice. Já to vidím. Počkej, bokem. Kde nemám ani opaly? Potom to dám, já to vidím tady bokem. Jo. Wow, luxus. Tak jo, ty. Arceus. Porej mimo. Jo. Patrně. Co bude dál? No, říkám, že mě stačí jeden hit. Centr je tak 60 na 40. Aha. No, je v pohodě. No počkej, a teď je černá, takže teď je hit. Kecí. No. Já teď nevím, jestli to nepamatuju. Přijde jsem a všechno jsem otevřel na 4 Fusion Strike. Tam byl Luxury a nebyl hit, takže si myslím, že jo. Že teď takhle. Bude. Na poslední vlastně. No, jasný. Tak. Let's go. Myslím si, že to je Bulbasa. Emplop. Takže nevidím. Milsery, nevidíš. Je tam zase něco, to je podobně VMAXko, tam vidím. Karablast. Clefairy. Cherubi. Teď už tady. Tak. No okej. Okay. Reverse. A. Jo, VMAXko. Agron. Nice. Ale jo, no, super. Dej mi. Přesný. Čekaj, musím ukázat tady všem. Tak, no. A poslední, Charizard, ten nesklame. Ty zde, tam už nebude nic být. Jo, že? Ty jako ze třech balíčků. To je luxusní, no. To je masakr. A jedno zaprděný vajíčko. To si rád, že se tak povedlo. Ale aspoň tak. A dívej, další hit. A tak teď to není soutěž, takže teď neprohraješ, ale zase bys prohrál, no. Prohrál, no. Tak soutěž, když asi třeba nebude. Tak. Dark. A jedem. Monferno. Biartic. Tropius. Corphish. Golet. Zase, ježiš, já to mám trošku bokem. Tak. Počkej, to se rozestřilo. Když to... Ano, tak. Chimchar. Počkej, to tak, se rozestřilo. Tak, to je stejně poslední. A poslední... Počkej, ale... Jdi doleva. Tak. Holo. Ok, holo, Boss Order. Nice, to je... Hodně hraný. Super. Taky pěkný art, co mi líbí. Nejsou tam printline. Myslím, že jsem viděl něco. Ne, no. To je čistý. Nice, a to je vlastně všechno. Takže to je všechno, no. Podívejte se na Pokéhol. Teď je tam momentálně myslím 20 600 karet. A ještě k tomu je vlastně už přes 5000 karet prodaných, což je luxusní. Ten poměr, kolik je tam karet a kolik se prodává, je fakt úžasný. A ještě bych chtěl teda nakonec připomenout tu soutěž, takže se jděte podívat na Instagram a můžete se zúčastnit. Takže děkujeme, to je všechno. Tak jo, díky a čau.